Pojďme možná začít tou úplně jako úvodní myšlenkou. Co je to za školu, nebo co jste to vlastně jako založili? Protože to je taková škola ve škola. To říkejte, to nebylo co moje iniciativa. To je pravda. No. Aby bylo jako hned ze začátku jasno, o čem se bavíme. Jako bavíme se o svobodné demokratické škole. A my jsme teď zrovna v úterý měli vlastně jako první setkání takovýhle škol tady u nás v Česku. Aha. Který zešlo z potřeby nějak začít víc komunikovat, že vzniká strašně moc startupů a podobných škol. Podobných škol, no. Aha. A co funguje delší dobu, už jsou školy Ježík bez klece v Brně a Sudbury v Liberci. Ano. A vy? Tyhle ty tři? No, ano, ještě? Vlastně my, no. Mm-hmm. Jako, tahle, ono, víc škol funguje delší dobu, ale možná s tím Ježkem bez klece se odlišujeme tím, že jsme registrovaní školy. Mm-hmm. Jinak jsou to vlastně většinou komunitní školy, kde jsou děti na domácím vzdělávání. Jasný. A na tom setkání vás bylo kolik teda? Asi přes 30 lidí a 10 škol. Nebo různých takových, no, kromě těchto třech, teda pak takový tak, komunitní, no, domácí. No, no. Rozumím. A jak o sobě víte? Některý ale fungují taky dlouho a o některých jsme věděli už dřív. Já jen třeba v tom Liberci byla Judisa Riky se podívat, když tu byli na tom semináři. O Ježkovi bez klece víme přes svobodu učení. Jasně. A ty ostatní většinou se na nás nějak jako dostali, že se chtěli k nám podívat třeba, nebo jsme se o nich nějak dozvěděli prostě. Ale šíří se to, co je na tom zajímavé, tak evidentně jakoby ten vznik těch škol má různý důvody. Já poslouchám, otevřu tady halušku. Různý důvody, které začínají někde, jsem četl nějaký článek, kde bylo volnomyšlenkáři, tam ten novinář používal, jo. Takže takový to, dobrý, jakože svoboda, hodně je tam důvod určitá úcta k dětem a uznání dětí jako rovnocenných bytostí. Mm-hmm. A mě vedle těchto věcí, které jsou pro mě taky jakoby důležitý, u toho volnomyšlenkářství bych to spojil s tou změnou paradigmat ve světě dneska, ale to bych teď tím nezanášel, tento diskuzi, tak pro mě velký důvod byl ta změna, která probíhá ve světě. Prostě ta je strašně rychlá, evidentní v biznise. Já se pohybuju v biznesu, tak vidím, jak se vyvíjí prostě motivace třeba v organizacích. A ten svět, do kterého ty děti rostou, je zásadně jiný už dneska, natož pak za těch třeba 10 let, kdy v tom světě začnou víc fungovat. A to je podle mě ten úplně zásadní důvod, proč by se tím měl třeba začít zabývat vážně i stát. No jasně. Protože je tam určitá alternativa, možnost, kterou já si myslím, že bych zatím vůbec nedoporučoval všem, ale která... Myslíš, co se týče těch svobodných škol? No prostě my říkáme vždycky, je to pro všechny děti, ne pro všechny rodiče. Ano. Takže jako rozhodně si nemyslím, že by teď najednou nastala nějaká revoluce a všichni chtěli zakládat prostě nebo přecházet na takovýhle typ vzdělávání, ale mělo by to mít svoje místo jako určitá takováhle alternativa pro lidi, kteří jsou přesvědčeni, že ten svět bude vypadat tak, jak my si myslíme třeba. Hmm. A kteří budou chtít právě hodně, aby ty děti se mohly rozvíjet svobodně, mohly objevit, kdo jsou. Jo, to je zase, co je vzdělávání. Jo. Vždycky, když se bavíme třeba s těma novýma rodičema nebo s kýmkoliv se bavíš, tak je dobrý si nejdřív vyjasnit, co pod tím pojmem myslí. No, co pod tím myslíte vy? Co je vzdělávání? Hmm. Jak vy si to definujete? No, jako vzdělávání je něco, co člověk prožívá celý život a je to vlastně jedno, jestli to je formou, že se hraje na zahradě, na pískovišti s nějakýma kamarádama, anebo že se učí matematiku, ale je to jakoby... To je hezký. No je to jako, člověk se učí vším, co vlastně dělá, vším, co se mu honí hlavou a přijde mi, že jako vzdělávání nejde mít jeden konkrétní jako pojem, že to je teda, že děti sedí v lavicích a to je vzdělávání a tečka. Mně to přijde jako úplně... To je strašně jako zúžený. No, že to jako má mnohem víc různých jako škál
a možností, vlastně jak se člověk může vzdělávat, že vlastně tomu vůbec nemusí být formou toho, že vlastně bude každý den sedět v lavici a v podstatě většinu času dělat něco, co mu nedává smysl. Myslím si, kdybychom natočili jen tohle, tak to stačí. A kdybychom třeba mohli spojit síly v tom, aby jsme si tohle vyjasnili, tak naše společnost se posune úplně jako mílovými kroky, si myslím. Že tady v naší Montessori škole, která není ani zdaleka tak svobodná jako ta vaše, tak třeba Valča je teďka v 7. třídě, jsou dohromady 7. a 8. Tak to od března třeba jedou, se rozhodli, že přestanou chodit do školní jídelny. My jsme máme velká paneláková škola se školní jídelnou, všichni děti chodí do školní jídelny. A oni se na to vyprdli a rozhodli se, jestli budou vařit sami. A dělají to tak, že vždycky je tým nějakých asi 6 nebo 8 děcek s jedním dospělým, který vaří celý týden pro 60 ostatních, od rána do večera. A taky jsme tam ze začátku měli pár rodičů, kteří se ptali, a to jako se nebudou učit ten týden, nebo co. A vlastně, když to trošku jako pochopíš, jak tyhle ty školy fungují, tak zjistíš, že učení je vedlejší produkt toho, že vlastně tvoříš něco, co tě zajímá s lidmi, kteří ti jsou blízký. Takže tohle mně přijde dost podstatný. No. Já jsem někde četl moc hezkou definici, že vzdělání je to, co zůstane, když člověk zapomene to, co se naučil ve škole. Jo. A no. To je hodně o těch znalostech, které jsou pro řadu lidí synonymem jakoby učení, že teda dobrý, tak to penzum znalostí. Ale dneska je evidentní, že ty jednotlivé znalosti jsou k ničemu, když nejsou zasazeny do nějakých širších kontextů a podstatní jsou ty tzv. Kompetence, to znamená, jak je ten člověk kompetentní. Přesně. Ty konkrétní věci. A já si myslím, že tam je ještě jeden důležitý posun proti tomu, co bylo vnímané jako vzdělání dřív. Že dřív právě byl kladný důraz na takovou tu všeobecnost, na to být schopný zapadnout do toho systému, do toho stroje vlastně ekonomiky, což bylo v pořádku v té době, že takhle prostě to fungovalo. A dneska si myslím, že hlavní výzvou, aby lidi mohli objevit, kdo jsou, jaký mají talenty, ty mohli rozvíjet a mohli rozvíjet ty měkké kompetence, takzvané, hlavně na úrovni té základní školy, protože takový ty jakoby zájmy akademický nebo to, co vlastně se tradičně učí jako malý vědy, prostě ta malá věda, prostě chemie, malá věda, fyzika ve škole, tak ty děcka víc začne zajímat až ke konci druhého stupně a na střední škole, kde už jsou schopni jít fakt víc do hloubky. A zase každý to má jinak. Jo. Máme tam děti, které zase naopak to zajímá hodně brzy. No jasně. A řekli byste, že tohle je cílem vaší školy teda? Pomoct dětem objevit, kdo jsou a pomoct jim rozvinout ty měkké kompetence? A pokud jo, tak co ty měkké kompetence jsou teda? Určitě to je cílem školy. Vlastně pomoct lidem nebát se otevřít jakoby sám sebe a hledat to, co mě baví. A vlastně nebrát ohledy v vozovkách přitom na ty ostatní, co po mně chtějí. A vlastně zaměřit se jenom na to, co v tu chvíli chci já a co případně v čím se v životě prostě budu chtít živit, aby mě to bavilo a abych v tom jako byla spokojená. Tak to je jako podle mě určitě jeden jako z těch hlavních bodů, co tam je důležitý jako říct, že to je fakt, to by bylo skvělý, kdyby každý takhle v té škole vlastně tam sám sebe dokázal najít a dokázal si stát za svým. A co ty měkké kompetence, jak si Vláďo říkal, to je co? Třeba pár příkladů. Komunikace, schopnost třeba empatie, empatie k sobě. Já se tam třeba hrozně učím, nebo všichni ty dospělí vlastně referujou, kteří tam jsou v té škole, že tím nějakým způsobem se hrozně posouvají. A je to takový prostředí, kde pak se stírá ten rozdíl jako dítě dospělej. Máme pořád problémy nazývat ty učitele, my jsme se o tom už ráno bavili, že i ten průvodce je něčím zavádějící, že může někam zavádět, někam v té chvíli není hodný. A je to prostě... Chápu, líbí se mi, děti jsou rovnocenné bytosti, jak teďka říká, že se stírá rozdíl mezi dospělými a dětma. Pak ještě vlastně ráno, jak jsi se tě ptal, devítka, jestli jste zvlášť, tak vlastně v tom Sudbury jsou všichni vlastně spolu.
Což si vždycky vzpomenu na Petra Greye a jeho zprávy z lovecko-sběrackého světa, z toho našeho lidsky přirozeného, kdy ty lidi vlastně byli spolu. Že jo? Mladý se starýma a starý učili mladý se učili od starých. A pak já tady brečím, u nás tady máme státní školku, do které chodí tady naši sousedi malí, školkoví děti. A teď jednomu jsou 3 a jednomu 5 a jsou to kamarádi tady, ale vlastně nemůžou tam být spolu, protože jsou 3letý zvlášť a 5letý zvlášť. Tak to vždycky se mi chce tak jako brečet už s tím, co se člověk dozví. Což je taky, bych řekl, dost peklo, když se člověk dozvídá tyhle ty věci a vlastně nemá možnost ty principy žít. No. Tak pak je to dost, teda musím říct, jako deprese. No. My tam máme spousta případů, kdy jako třeba je právě třeba prvňačka s osmačkou spolu, nebo teď jsem viděla Káju, která, nebo asi nemám jmenovat, co? Tak prostě, no, já nevím, v kolikátý je třídě totiž. Ale na druhém stupni je prostě. Mm. Prostě druhostupňačka s prvostupňačkou se spolu udělali zeměpis a ta prvostupňačka jakoby učila tu z druhého stupně. A bylo to hrozně zajímavé, jak vlastně jim je spolu dobře a že spolu ten čas tráví hrozně rádi. A že vlastně není pravidlem, že starší učí mladší, ale máme tam spousta jako případů, kdy ty mladší vlastně učí ty starší. Že to je vzájemný, jo? No. Chtěl bych se... Ideál, no, jako ještě, pardon, tohle je hodně důležitý, že jakoby ve chvíli, kdy někoho něco učím, tak se to nejlíp vlastně sám naučím. To se říká, no, nejlíp druhý naučíš, když to sám vlastně učíš. Ty děcka jsou schopní to podat formou, která je nejpřijatelnější pro ty další děti. A to teďko tam hodně nabíhá, jo. Já si právě myslím, že jak jsem ti na začátku říkal, že teď teprve mám pocit, že ty věci začínají naplno fungovat, tak opravdu to chce nějaký čas. Zvlášť, když to člověk rozjede jako plně organizovanou základku hned od začátku, což my jsme to takhle chtěli po té zkušenosti ze zahraničí, aby jsme tam měli ty mladý dospělí, ty starší děti od začátku, tak stejně to trvá nějakou dobu, než se stane pár věcí. Jedna z nich je sebedůvěra. Aby ta škola mohla fungovat, svobodná, demokratická, tak potřebuješ, aby ty lidi důvěřovali především sami sobě a byli schopní se chovat úplně otevřeně, přirozeně. A to prostě chce nějaký čas. No jasně. Tohle, u těch třeba našich dětí, kteří tam přijdou třeba do první třídy, nebo co jsme tam měli nějaký děti, kteří přišli z domácího vzdělávání, tak třeba s tím úplně problém nebyl, ne? Ale některé děti potřebují prostě docela dlouhou dobu, aby tohleto v sobě objevili a začalo to fungovat. Rozumím. Hele, pojďme teďka, když bych se pokusil to shrnout, tak na vzdělání nahlížíte jako na cokoliv, co se děje furt, není to nějaký sezení v lavicích, kde někdo něco vypráví. Cílem je pomoct těm, řeknu dětem, taky nevím, jaký slovo, možná nemáme slovní zásobu správně. Lidem. Což vlastně jeden z důležitých principů je to, že děti jsou lidé. Tak. No. Což v našem většinovým světě ještě tak není. Děti jsou vlastně takový ty míň. Takže cílem je pomoct jim uvědomit si, kdo jsou a vybudovat si kompetence, které jim pomůžou zvládnout život ve světě, o kterém moc ještě jako nevíme. Že? Že se to mění jako neuvěřitelně rychle. A tak jako mezi řádky tady padlo, že bylo fajn, jsem se tak jako zamyslel, že bylo fajn, kdyby to byla vlastně i státní služba, kdyby lidi volných myšlenek, který si uvědomují tyhle ty změny, měli možnost děti poslat do takovýhle školy. To mě by se líbilo hodně. No. A já si myslím, že to je jenom otázka času, kdy to tak bude. Pojďme teďka možná se pokusit popsat, jak ta škola funguje pro člověka, který to vůbec jako slyší poprvé, že něco takového. Jsou tam teda děti od první třídy do devátý, anebo přemýšlíte o středním stupni? Chtěli bychom střední školu určitě, no. V jedné budově. Tak. Já si pamatuju z toho Jeruzaléma, tak tam hlavní myšlenka, co jsem si tam odsaď odvést, tak bylo to, že ta dětská demokracie může fungovat pouze pokud tam jsou tyhle ty starší děti. Protože ty mladí dospělí, kteří střední škola jsou důležitý. No, od 12 myslím, že říkali, že to začíná být, tak už to dává smysl. Takže
taky, že jo, my to tady máme oddělení z nějakého prostě důvodu. Takže jak to, zkuste to teda popsat, jak to funguje? Tak začni asi nějaký. Ten systém, nebo jak je to postavení? Vychází to právě z té důvěry, to si čím dál víc jako uvědomujeme. Někdo řekne, že třeba ty svobodné demokratické školy se liší tím, že tam mají ty demokratické instituce, procedury. Ale nám se třeba osvědčilo u těch demokratických procedur nehlasovat většinově, s tím přišly vlastně děti na začátku, že když se hlasuje klasickým způsobem, tak ty, kdo přehlasujou tu menšinu, tak se cítí blbě i ty přehlasovaný a tak dále, to už jsem myslím ti říkal. Jo. A vymysleli, že se hlasuje jenom o tom návrhu z pohledu, z hlediska nějaký jako kritiky toho návrhu nebo odporu k tomu návrhu. Takže když někdo něco navrhne, tak je otázka, je někdo proti a zvedá se jedna ruka, když je někdo málo proti a dvě, když je hodně. Takže hned je vidět v tom kruhu. Takže tam padne vždycky tato otázka, tady je návrh a pak se někdo zeptá, a je někdo proti? Je to vždycky tak, že každý ráno tam máme takový kruh, jako celá komunita se sejde, nebo ti, kdo chtějí. A to je kolik lidí? Podle toho, co se řeší zrovna. Jo? Když se řeší třeba téma technologie, tak tam je celá škola většinou. Technologie co? Technologie. Mobily nebo? Jo, telefony, jo. Hry. Jo, to znamená jak nakládat sociální sítě, telefonovat přesně třeba. Přesně tak, no. A takže to tam je fakt hodně lidí. A když se řeší nějaký něco, co vlastně není tak závažný třeba, nebo to tolik lidí úplně nebere, tak tam může se stát, že tam je třeba jenom 80 lidí. Dobře, a když bychom teda nebrali, kdo chodí na kruhy, ale kolik vás tam opravdu je, je nutno asi teda podotknout, aby všem bylo jasno, že to je budova. Jo, škola má budovu a ve škole jsou lidi a těch je kolik? No tak děti je tam 49 dětí. A dospělých to je hodně jakoby těžký definovat, že my tam máme řadu plus lidí minus na částečný úvazek, takže kolem 10. Kolem 10. To je zhruba 60 lidí, když to tak. A jestli to chápu správně, tak všichni mají stejný práva. Jo. Je tam nějaký šéf? No, to je taky zajímavý. Na začátku toho kruhu právě vždycky se jakoby padne otázka, kdo chce ten kruh vést. A může ho vést prvňák, může ho vést dospělej, může ho vést ředitel, kdokoliv. Ten, kdo se přihlásí první, tak ho vede. Většinou je to jeden sedmák náš, který má úplně boží jako stvárnění těch pravidel a hrozně dobře jako má dobrou slovní zásobu a je to s ním takový jako rychlý a striktní. No. Takže vy jako chcete, aby to vedl on, protože to pak odsvětá. No, tak jako nám je to v podstatě dost jedno, kdo to povede, ale když to vede on, tak je to fajn. Jo. Je to rychlý, no. A prostě to vede ten kruh a jsou tam nějaký body určitý. Je potom rozdíl mezi sdílecím a řešícím kruhem. Sdílecí je, že sdílíme svoje pocity, zážitky třeba z předešlýho dne a prostě povídáme si a to. Mm-hmm. A ten řešící je právě o těch pravidlech, kde se ty pravidla měnějí, rušejí, přidávají se nový a je to většinou o velkých debatách na dlouho. Třeba ty technologie zrovna řešíme už teďka čtvrtým rokem a pořád to není úplně jako ideální, že jo? A tak to jsou vždycky ty body. Ten bod tam může napsat kdokoliv. Vlastně, že já budu mít problém s pravidlem, že se třeba běhá po chodbě, bude mi to vadit a teď budu chtít pravidlo, aby se po chodbě neběhalo. Tak napíšu na ten papír bod, že chci navrhnout pravidlo, aby se neběhalo po chodbě. A teď ten, kdo vede kruh, tak vysloví ten bod a ten, kdo to tam napsal, tak vlastně vnese svůj návrh. Vysvětlí to, proč vlastně to potřebuje, to pravidlo, nebo jo, proč je potřebuje zrušit. A pak se vlastně, zeptá, je někdo proti? No a pak je nějaká určitá jako debata, kdy k tomu ostatní řeknou, co si o tom myslej. A pak vlastně ten, co vede kruh, tak se zeptá, jestli je někdo proti tomu, aby to pravidlo třeba bylo zavedené. A kdokoliv může jakoby být proti. A když někdo zvedne jednu ruku, tak to znamená, že jako nejsem s tím v pohodě úplně, ale přežiju to. Jo. A když zvedne obě ruce, tak to znamená, jako nechci tady to pravidlo, fakt se mi to nelíbí. Takže tím pádem to nemůže být odhlasovaný, ale ten člověk, co zvednul ty obě ruce, se zavazuje k tomu, aby dal protinávrh, aby to se ta situace vyřešila. Aha. Aby to vlastně nezůstalo tak, že to pravidlo je zrušený,
ale aby tam byla nějaká alternativa. Jiná, třeba, že by navrhnul, že se nesmí běhat jenom na nějakých místech. Paráda. A tohle vám už funguje? Tohle už se zajelo? Jo, to už dávno. To už je dlouho. Ten návrh změnit to většinové hlasování přišel asi po půl roce fungování školy, ne? To je paráda. A my jsme tehdy, to je zajímavý, jako mysleli, že to nebude fungovat na všechno, že někdy se to zadrhne v nekonečných diskuzích. A tak bylo tehdy pravidlo, že když se to zadrhne, tak se bude většinově hlasovat. Mm-hmm. A od té doby se nikdy nehlasoval většinově, což je super. Terapii. A je to podle mě o tom, zase se vracím zpátky k tomu východisku, že když je založený to společenství lidí, kteří v té škole jsou na té vzájemné důvěře a na kvalitních vztazích, což se snažíme od začátku a fakt to takhle funguje, tak to nikdo nezneužívá a snaží se pochopit motivaci druhých lidí, jejich potřeby a být tomu stříc, tam není důvod, že prostě, když s někým seš v tom společenství, tak nemáš důvod jakoby dělat někomu zlé nebo prostě bojovat s ním a tak dále. A tohle podle mě musíš vládat zažít. A tohle se přesně, tohle se nedá úplně vysvětlit. Proto si myslím, že kdo chce pochopit fungování takové školy, tak by měl zkusit někde chvíli pobejt v takové škole. A nasát vlastně tuhle atmosféru, protože... Rozumím. A to je to, co si myslím, že je propojka na svobodní firmy, je to, co, čím se ty hodně zabýváš, že tam zase, pokud to není postavené na té vzájemné důvěře a na těchto kvalitních vztazích, tak to nemůže fungovat jako svobodná firma. Je to úplně stejný. A to, co se děje vlastně spontánně v biznisu, bys vznik takovýchhle vlastně sebeřízených organizací, postavených na tomhle přístupu k druhým lidem, tak se děje v tom vzdělávání. A to je to, co jsem říkal, že třeba na tom úterním setkání těch svobodných demokratických škol, v podstatě úplně u všech škol bylo vidět, že vznikaly jakoby ze spodu, z nějakých konkrétních potřeb, konkrétních lidí, kteří prostě s něčím nebyli spokojení, jak to funguje, a pojali to po svým. Jo? Každá ta škola je něčím jiná. I třeba, když se setkáváme s těma Sudbury školama evropskýma, tak tam je vidět taky každá ta škola něčím jiná. Hmm. Ale tohle je tam společný východisko, si myslím. Hmm. Pojďme zpátky ještě k těm technickým věcem. Ten kruh, to je každý ráno? Jo, tím začínáte? Každý ráno. A sdílecí, vždycky se řekne, jestli je sdílecí nebo řešící? Jo, a ještě nebo info, ten je úplně každý ráno. A to je, že se jakoby řekne infokruh, co se děje ten den, jestli přijde nějaký externista třeba na matiku, na španělštinu, co se děje ten týden, popřípadě každý pondělí je infokruh, na který musí všichni, aby věděli, co se ten týden bude dít. A je to jenom jako otázka 5 minut většinou. A pak vlastně už to je všechno nepovinný. A to byly velký diskuze. A to ještě pak musíte vysvětlit, jak ve svobodné škole může existovat povinnost. No. Ale to možná pod... To bylo na základě fakt dlouhých debat, kdy jako spousta lidí bylo... Dali jste to jako pravidlo prostě. Je to jako pravidlo teďka, no. Rozumím. A je to čerstvě docela. Dobře, no takže počkej, pondělní infokruh a pak jsou každý úterý... Funguje normálně pondělí až pátek, je to tak? A od kolika do kolika? Od 8:30 a... Do 3:15 máme jakoby přípravu na ten kruh, takže to jako... Od tam je většinou se tančí, třeba tam muzika nebo něco, prostě tím se scházejí. 8:45. 8:45 začíná vyučování, což je ten... No, já to zeslabím, já můžu. No, můžeme pokračovat. Což je právě ten kruh. A ta hlavní... Ještě, co? Já jsem úplně... Vypadlo, co jsem chtěla říct. Byli jsme účastní, byli? 8:30 až 8:45 příprava, takový ten, jak vypadá ten den, ten začátek. A ten konec je pondělí až středa, končíme v 15:30 a čtvrtek v 14:30 a pátek. Takže máte prostě pět jako deváťáci, jo. No jako nejpozději, no. Jo. Není to jako, si vzpomínám v Jeruzalémě, že máš nějaký ten, že můžeš přijít do toho to nejde. To nejde. U nás vlastně... Nejde to ze zákona nebo? Ze zákona, ale musíš mít vlastně pevně danou tu dobu vyučování. Jo, rozumím. Dobře, a zpátky teda ještě furt nerozumím těm kruhům. Každý ráno je teda infokruh? Každý ráno je infokruh. A co ten sdílecí a řešící, ty jsou kdy? Jo, řešící jsou tuším pondělí, čtvrtek. Vždycky to na to navazuje. A já tam jakoby chodím na ty kruhy každý den, takže úplně někdo to má, takže chodí jenom třeba na ty řešící. Mm-hmm. Takže
já v tom úplně mám trochu bordel, protože tam chodím každý den, takže jo. Když je řešící, tak je řešící, jo. Když je jenom dělací. Ale to vždycky ráno prostě. Jo. Ráno a řešící nejsou každý den. Když je pravidlo nebo něco, co potřebujeme nutně vyřešit rychle, tak se jako najednou svolá, může to být během dne, během týdne. A to je pak takzvaný krizový půl. Krizový. Ještě jeden. Rozumím, no, dobře. No, takže ty řešící jsou pondělí, čtvrtek. A ty jsou a ty krizový jsou taky povinný pro všechny. Jo. Už je nějaká, třeba, až by vypli vodu ve škole nebo nevím. No. A používáte tohle slovo? Říkáte tomu povinný? No, právě jak? Neradí docela. No. Říkáme tomu. No je to tak, že se tam předpokládá, že ta komunita se shodne na tom, že se předpokládá, že tam všichni přijdou. Jo. A když pak tam někdo nejde, no tak asi má nějaký hodně dobrý důvod, že mu třeba blbě nebo. Jo, měli jsme tam třeba jako, teďka. Tak tam nějak nikdy jsme nikoho nevěděli. No, teďka jsme měli krizový předevčírem, myslím, kvůli jednomu klukovi se tam prostě ztratil jako nějaká hračka a potřeboval nutně ji najít, byl z toho hrozně smutný. A jeden klučina právě se dělal matematiku s jednou dospělou a dělali to tam už jako od rána v té jedné místnosti a byli do toho hrozně zapálený a potřebovali to dodělat, protože už měli jako neměli moc času, on pak nějak šel domů. Takže jako v komunitě se shodla na tom, že teda může to dodělat vlastně ten svoji činnost. Ale jinak tam byli všichni. Dobře. Chci se zeptat. Trošku možná zdánlivě skáčeme, ale myslím, že to se skládáme jako pucle. Padlo tady slovo ředitel. Máte teda ředitele. A pak zároveň, ale chápu teda, že je tam 49 dětí plus 10 dospělých a všichni mají stejný právo. Jak je to teda s ředitelem a s tím rozhodem? Nebo co se rozhoduje přes kruh, co rozhoduje ředitel? Jak to tam funguje? Nemá právo rozhodovat vlastně o ničem jako sám, jen tak, že by si řekl tak a teďka tady bude pravidlo, že se prostě nesmí vůbec třeba hrát, nebo... A nebo proč teda máte ředitele? To je jako není legislativní, že škola musí mít ředitele, nebo... No, je to tak, ne? Že tak já to můžu říct, že samozřejmě musí mít ředitele škola zapsaná, my jsme rejstříková škola, že musíme mít ředitele. A my snažíme se fungovat jako takzvaná Tyrkisová organizace, to je vlastně to, co jsem vyčet z té knížky Budoucnost organizací. A my jsme k tomu nějak spěli přirozeně tím, že se snažíme nebýt moc pozadu za těma dětma. A když děti tam začaly opravdu fungovat jako svobodná komunita, tak nemůžeš tam držet hierarchický model řízení té školy. Prostě nejde. A ono to nějak přirozeně, už ti lidi tam jsou nastaveni tímto způsobem, který v té škole jsou, že se nesnažejí jakoby někoho někam výst nebo dokonce manipulovat a podobně, ovládat už vůbec ne. To se postupně vyčistí, si myslím, v takovýhle prostředí. A nicméně ta Tyrkisová organizace funguje tak, že každý si tam bere nějaký role, který je potřeba zajišťovat pro fungování toho systému celého toho organismu. A náš ředitel má samozřejmě roli ředitele tam, kde je potřeba navenek nějak zastupovat tu školu v určitých konkrétních prostě záležitostech. Ale v těch konkrétních rozhodnutích se řídí vlastně rozhodnutím toho kruhu. A tady byl, myslím, dobrý příklad už uvedený, že tam byla diskuze, jestli tedy, když jsou děti venku, by tam nemohly být sami, což některé děti chtěli. Jirka si představu náš ředitel řekl, že by rád, kdyby to zůstalo zachovaný, to pravidlo, že tam ten dospělý vždycky musí být, tak mu ta komunita ráda pak vyhoví, protože jí to dává smysl. Jo. Takže... Rozumím. Je to prostě... Já myslím, že rozumím. No. Děkuju. Je to hodně organicky, se to děje a je to i o tom, že to není konsenzuální ještě rozhodování. Je to o tom, že když má někdo nějakou roli, tak v té oblasti, kterou má na starosti, může i rozhodovat. Když to má vliv, dopad na ostatní, tak se musí poradit. Vy třeba ten kruh. Ale když by třeba bylo něco, co by z jeho pohledu toho ředitele bylo v rozporu se zákonem a ten kruh mu něco říkal jinýho, tak samozřejmě to přednese na tom kruhu i. Ale v určitých pak situací, které ještě nenastaly teda, jo? Ale dovedu si představit, že by se i nemusel řídit tím rozhodnutím. Prostě to má na starosti, on je za to odpovědný, tak se tohle rozhodne, ale ta komunita to může nějakým způsobem kritizovat a řešit a v extrémním případu by se mohlo stát, že by pak třeba tu roli převzal někdo jiný, když by to nevyhovovalo té komunitě. Děkuju. Ale
Zatím tohle prostě, s tím není problém. On je moc fajn. Jako, je to o přístupu. Prostě ten člověk, který dělá ředitele v takovéhle škole, tak nesmí mít jakoby ten mentální model, že je ředitel. Jasně, já to chápu. Dobře. Že má ty druhý jakoby řídit a ovládat. Otázka teďka. Já si vzpomínám na to obrovský aha, když jsem, já nevím, jestli jsem Sudbury potkal poprvé přes tebe, nebo až pak mi to došlo v Jeruzalémě, nebo jestli jsem se o tom dočet u Petra Greye, nevím už, kdy bylo to poprvé. Ale bylo to každopádně po tom, co jsem už pochopil trošku Summerhill. A vzpomínám si na to, že to moje největší aha bylo to, že Summerhill pro mě byl úplně, to se mi změnil svět, když jsem si dozvěděl, že děti nemusí chodit na vyučování, kde jsou učitelé, kde je nějaký kurikulum, kde to prostě jako je nějak definovaný, ale děcka tam nemusí chodit. A tady pak u toho Sudbury se mě ten svět změnil úplně, jsem jako rozpad, protože jsem zjistil, že nejsou učitelé, že není kurikulum, že vlastně nejsou vyučování. A že jsou vlastně jenom nějaký dospělí, kterým se říká staff members, kteří tam mají nějaký role. A na to se chci zeptat, proč tam teda je zrovna 10 dospělých, co teda vlastně jako dělají, a pak bych se chtěl zeptat na to vyučování v uvozovkách. Protože Valča tady párkrát řekla, že někdo dělá zeměpis, dělá matiku, tak cítím, že se tam něco jako z tradičního pohledu vyučování děje, že tam někdo někoho vyučuje, a tak nejdřív ti dospělí. Proč je tam 10 dospělých, jaký mají role, a říkali jsme už tady, že jim teda říkáte učitelé, a nebo jak to vlastně jako s těma dospělýma tam, jakou tam hrajou roli, proč tam jsou? No, jako je to výhodný z pozice toho, že tam máme třeba češtinářku, která prostě studovala češtinu, učitelku a je fajn, že prostě všechny ty věci ví. Ale není to vůbec jako ten klasický model, kdy ona by jako za náma chodila, teď si pojďme dát češtinu a teďka je čas a něco. Ale je to na nás, aby my jsme přišli za ní, protože ona nemá v kompetenci nás jako popohánět, aby jsme se s ní jako by šli něco dělat a učit. No, takže a jak to funguje prakticky, by mě zajímalo, kdo za ní chodí, kdy a... No, my deváťáci teďka za ní chodíme docela dost, vlastně každý den. S čím třeba? No, s tím, že chcem češtinu, protože nás čekají přijímačky. Jo. A vlastně jako z vnitřní motivace, nebo ani ne z vnitřní moc, spíš je tam ten vnější tlak trošku těch zkoušek, ale vlastně je to naše motivace, nikdo nás k tomu jako ze školy nějak netlačí. A tohle chápu, protože to vidím i u nás. U nás deváťáci už taky jako makají na přijímací zkoušky, ale zajímalo by mě, jak je to u malých dětí u vás. Prvňáci, druháci, třetíáci. Podle mě to vnitřní motivace je, protože ti to dává smysl. Ty to děláš, prostě ví, proč to děláš, jo? No, jasný. Ale jakoby... Sice je nějaký vnější impuls, no. Třeba bys to normálně nedělala, kdyby jako si nechtěla se dostat na nějakou školu. No, taky si myslím, že by si dala tam. Ale to si myslím, že jako je celkem jasný. Zajímají mě ty malý. Vyjmenovaný slova, psát, číst, jak se tohleto ty děcka u vás naučí, když teda vlastně nikdo nenutí? No, tak podle toho... My tohle řešili včera, teda, jestli můžu k tomu, to bylo zajímavé, jsme měli včera setkání s rodičema a my tam vlastně vždycky máme jaký sdílení, jaký třeba ty rodiče mají případně obavy nebo návrhy, co se jim zase líbí, co oceňují. A tohle se vrací u těch menších dětí, jakoby nějaký systematický třeba učení čtení a psaní. V té Sudbury škole, jakoby čistý, ono totiž moc jsem nikdy nezažil úplně čistý Sudbury, každá ta škola, jak říkáme, něčím jiná, a řada z nich má nabídku jako Summerhill a Futsou Sudbury, prostě je v tom určitě. Takže někdy nabízejí. Tak, je to daný třeba legislativou a v některých těch evropských zemích. A vy nabízíte? Nebo? My nabízíme, my máme nabídku, tím jsme spíš Summerhill. Nám to dává smysl, jo? My jsme si to vyhodnotili po těch stážích třeba, co jsme měli v tom Jeruzalémě, že to smysl dává. Že to může některým dětskám pomoct vlastně dřív se zorientovat v tom, co chtějí, a jakou můžou dostat podporu v tom. A prakticky to nefunguje jak, taková nabídka pro ty vlastně děti? Navenek to může vypadat jako rozvrh, my prostě máme rozvrh, a ty děti vidí, kdy je k dispozici konkrétní nějaký třeba učitel, jasně, na konkrétní věci, kde je nějaký workshop, kde je nějaká prostě dílna, projekt. Skvělý. A toho se můžou zúčastnit a není to prostě omezený věkově. Tak to je možná podobný jako v tom našem Montessori, akorát tam některé ty věci jsou povinný, ale děti si taky vybírají. Že přesně jako vidějí,
chápu. A ještě je to jiný v tom, že jsou věkové. Strašně důležitá je iniciativa těch dětí. Prostě řadu toho programu tvoří děti a my pak říkáme, že ten učitel by měl mít hlavní dovednost připojit se k těm dětem, když je to na místě, když oni si to třeba vyžádají. Nebo řadu programu tvoří děti, ti myslíš co? Že přicházejí s vlastníma aktivitama. Takže na tom rozvrhu teda jsou nějaké aktivity, které tam třeba vymyslá. Jsou tam jakoby v oblasti, kde je jakoby možnost přijít s čímkoliv jako nabídkou pro ostatní, takže částí nabídky v tom rozvrhu tvoří děti. A plus někdo, když zrovna prostě třeba píše knížku, tak ji může psát celý týden. Skvělý. Jo, když chce. A můžu otázku, jako příklad třeba, co ty tam takhle jako nabídneš? Co třeba? Teď jsem tam dlouho neměla žádný jako nějaký workshop nebo takhle, ale měla jsem třeba povídání o koních a o takových jako o mých koníčkách. Pak jsem plánovala třeba o sociálních sítích. Protože mi přijde, že to je poslední dobou jako docela probíraný téma a je jako potřeba, aby ten, kdo je toho jako uživatelem, aby o tom něco věděl. Skvělý. A to si připravíš jako přednášku? Nebo jak no, si to jako můžete to udělat prostě formou třeba projektu nějakého, že budu jako mít ten projektor a promítat to a k tomu prostě mít nějaký, jako nějaký výklad. A nebo to můžu udělat jako formu nějakého interaktivního, že si prostě... Jakkoliv prostě, jo, dobře. Jo. A tohle, tyhle ty rozvrhy, nebo jak tomu říkáte? Rozvrh. No. A to, tak to je kde je to k dispozici? Dole někde na nástěnce? No, máme takovou velkou tabuli, kterou teďka máme nově, ale... To se vyvíjí, no. Je to jakoby... Hned u vchodu. Teď je to větší tabule, ale je trošku víc zastrčená a docházíme k tomu, že to je méně přehledný pro ty děti zase. Jo, jo. Takže ten systém ladíte pořád. Jo, nic, a hlavně mě přijde prostě... třeba nejjednodušší to jako, že se to vyhlašuje, protože se to říká na těch infokruzích právě, jasně. Co bude ten den, že bude nějaký tady workshop, že jsou k dispozici jako individuální hodiny češtiny, kdo bude chtít angličtiny, blablabla. Dobrý. A teď se třeba uvažuje, že se to zase ještě nějak bude měnit. No. A furt ještě nechápu ty prvňáčky, druháčky, třetíáčky. A to jsem vlastně nedořekl. No, tak říkaj, tak bys třeba čtení, jo, když si přišel do té sadby v Jeruzalémě a když se na to ptal, jak se teda děti naučí číst, psát a počítat, no. Tak to byla jedna z věcí, co jsem se tam na začátku hned zeptal. Tak ta Judy, zakladatelka téhle školy jeruzalémský, tak mi říkala, no, my nevíme, ale všichni to umějí, prostě v určitý moment se to všichni naučí. Protože protože prostě jako, jak chceš v tomhle světě jako fungovat bez toho, aniž bys psal nebo čet, nebo psal a čet, protože to tě prostě samo jo. dotlačí k tomu, že to jako potřebuješ, že a vlastně... Máš pravdu, já teďka vidím, nám se dostaly tyhle ty technologie do domácnosti taky letos a vidím třeba ten obrovský jako kvantový skok v angličtině nebo v různých těch jako schopnostech, díky, oni najednou vědějí, že prostě musí. No spousta lidí, kteří paří právě ty hry třeba, tak... Mě to dává smysl, ale... jako přirozený součást života, takže angličtina u nás, ty děcka jsou evidentně velice nadprůměrný v angličtině. A není to jenom tímhle, ale tím, že tam se snažíme mít vždycky nějakého toho rodilého mluvčího, ideálně z té jeruzalemské školy, a ty děcka to berou jako přirozenou součást života, že je dobrý prostě se domluvit s těmhle lidmi anglicky. Plus ještě, to, o tom jsme si povídali vlastně předtím, než jsme zapli kameru, že vám tam jezdí tyhle ty různý nomádi, kteří si vás najdou jako zajímavou komunitu. Takový doplněk ještě. A mně se líbilo, jak si Vláďo říkal, že si myslí, že to je jedna z cest pro budoucnost vzdělávání, že zkus možná... Aby jsme to ale uzavírali, jo. Tak já to dořeknu už tu budoucnost, že ta kamenná škola se bude jakoby čím dál víc spojovat s komunitou, lidí, kteří se třeba sami chtějí taky vzdělávat, nebo budou v ní třeba i rodiče a lidi, kteří něco zajímavého prostě dělají, bude to víc dynamický a budeš si moct jakoby víc vybrat, co konkrétně ještě chceš dělat třeba s nějakou virtuální komunitou, co bys chtěl pozvat jako do té komunity, jako něco zajímavého, nějaký projekt, který chceš na něm třeba v omezenou dobu dělat a ty lidi se budou vlastně takhle jakoby sdružovat pro konkrétní projekty. Jako třeba, když k nám přijeli ty nomádi, tak vždycky přinesli nějaký zajímavý projekty pro ty děcka, protože jsou lidi, kteří viděli prostě třetinu zemí světa. A ještě bys možná měl zmínit, že jeden vlastně žije úplně bez peněz, snaží se cestovat po světě bez lítání, z jiná kole stopuje,
praktikují ten, jak se jmenuje, ten diving, dumpster diving. No tak jasně, když chceš žít bez peněz, tak tam jako musíš použít různé metody, no. Jasně, přežití, ale ono to tam přestane být důležitý. Pro ně je důležitý ten kontakt s lidma a to sdílení, který to provází. Takže když třeba stopuješ a pak třeba tě někdo veme, ať u něj přespíš a podobně, tak je to velice obohacující pro obě strany a je to, vlastně, je to taky vlastně vzdělávání. Jo? Třeba no, jasně. Ten Liam, ten Ir kanadský, tak si velice pochvaloval vlastně tenhle ten život, který podle mě je normálně omezený, prostě ty po škole třeba nebo po nějaký moment začneš cestovat a cestuješ prostě takhle nějakou dobu, dokud tě to vyhovuje a cítíš, že tě to obohacuje. Tak říkal, že se během toho nomádství svého naučil to podstatné, co potřebuje. A je to hotový člověk, který dělal zajímavý workshopy na tom Kladně, kam chodili prostě lidi jako veřejnost. A jasný, je to už prostě, je to osobnost. Jo. A má velice zajímavé zkušenosti z těch cest a i přehled prostě o tom světě, jo, který se takhle rychle mění. Takže to si myslím, že bude v budoucnu součást vzdělávání, že se budou míchat všechny tyhle ty věci, vlivy a ty komunity vzdělávací budou daleko flexibilnější. Jo? Že to nebude třeba nutně, že jsi zapsaný v nějaký jedný kamenný škole a ty tam chodíš od první do deváté třídy, ale bude těch komunit dostupných víc a bude se to nějak prostě, budou se navštěvovat ty lidi a možná to bude víc distribuovaný, nevím. Rozumím. Ale, mám pár tohle, ale prosím tě, my jsme nedokončili pořád ty prvňáky, protože to všechny hrozně zajímá, jo, jak to teda je s těma prvňákama. Aha, já myslel, že jsem, já už jsem to nepochopil za sebe. No, já bych ještě řekl příklad, protože jsem to nepoznačil tak, jasně, ale třeba to čtení a psaní. Ta tradiční představa je, člověk nastoupí do první třídy a teď se má naučit písmenka, číst a tak dále a v určitý moment a všichni najednou. Ale takhle to samozřejmě v životě nefunguje, každý to má jako vývojový úkol někdy jindy. Ano. Za nás by si k tomu měl dojít právě tím, že třeba bude potřebovat něco přečíst, což se tam běžně u nás děje, že v nějaký moment děcka si o to řeknou, že chtějí teda pomoct vlastně, co tohle písmenko znamená. Teď by, já nevím, jedna ta kolegyně tam pomáhala nějaký holčičce napsat jména všech dětí, protože ona si o to řekla, že se chce naučit teda číst a že se to naučí přes jména těch ostatních. Takže tam psali prostě ty jména a ona se to na tom samoučila. A já mám osobní zážitek i vlastně s učením se číst, že to byl až takový mystický zážitek, když jsem si to řídil sám, to učení. To objevování, co ten znak znamená, teď najednou to přečteš, jo, to je fantastická radost, že prostě zdává smysl celý. A ty, když si to děláš tím sebeřízeným učením, s vyžádanou třeba nějakou podporou, tak nejen, že se to naučíš podle mě daleko jednodušejc a rychlejc, ale naučíš se i učit se. Jo? Objevíš si ten svůj styl, vytvoříš si ten koncept to je důležitý, podle sebe. To je přesně. A tam si myslím, že se jakoby, že by mohla být zajímavá diskuze mezi tou tradiční pedagogikou, která na všechno má nějakou metodu. Teď se řeší, že jo, jaký typ čtení, učení čtení zvolit, jestli organickou metodu nebo něco jiného. A ty děcka to dělají prostě organicky, každý trošku jinak. A jsou pak z nich lepší čtenáři. To je zkušenost třeba z toho Jeruzaléma, že třeba otázka porozumění čtenému textu je hodně o tom, že když někoho donutíš se naučit číst, tak ho donutíš udělat to, co chce ten učitel, za to přečíst. Ano. A nemůžeš donutit dost dobře někoho, aby tomu takhle porozuměl. Vlastně. Když se to učíš ze své motivace, že tomu chceš porozumět, no tak automaticky se učíš porozumění textu. Jo. A je to zase zpátky, to uzavřu ten kruh, je to o té důvěře. Prostě pokud někdo věří, že to dítě je kompetentní, se na, jako se naučilo samo chodit, tak se naučit i číst, tak to tak funguje. Když máš ten mentální model, že ne, že je potřeba ho vlastně k tomu nějakým způsobem přimět, i vlídně velice a nevím, krásnýma metodama, tak prostě ten výsledek a celý ten proces je jiný. To je hrozně důležitá ta důvěra. No, ta důvěra je prostě alfa a omega celého to, vlastně toho konceptu. Jak to tady pořád padá? Padlo tady, že děcka i vlastně s téma dospělým a všichni ty zainteresovaní lidi fungují jako svobodná komunita, si říkal. Padá tady ta důvěra. Dá se zase nějak nám s analytickým myšlením
říct, co teda vy děláte pro to, aby ta důvěra vznikala a abyste ji udrželi a aby abyste fungovali jako komunita? No. Jsou tam nějaké techniky nebo na čem to stojí? Zkuste říct. No, stojí to na tom, že vlastně to praktikujeme rovnou, že prostě tam, tam to jako jinak, než to provozovat jako nejde, podle mě. Tam to člověk, každý člověk sám sobě si musí jako uvědomit, co vlastně jakoby, čemu teda věřit chce a co jakoby chce, protože tam je to prostě... Víš co, ale otázka je, já jak chodím do firem, tak potkávám hromadu skupin, který vůbec nemají nic společného, ty lidi, ty jsou prostě, je to jako skupina. Mm-hmm. Jak to děláte, že ty lidi si jsou tak blízký, že je možný mluvit o komunitě? Že prostě fungují, že něco sdílejí asi. Dá se říct, co tam musíte něco dělat, že proto to asi není jako, že ty lidi šli kolem a nějak se jako zapojili, že jo? Tak ono to jako trvá třeba, než se jako noví lidi právě tam zajedou do toho systému a než jako pochopí, o čem to je. Vy nějak si ty lidi vybíráte třeba? Jo. No, jako když přijde někdo, ať už je to teda dospělej nebo dítě, co chce nastoupit do školy, tak je taková skupina, a se teda hlasuje o těch lidech, jestli chceme, aby přišli do naší komunity. A kdo se toho výběru účastní? Kdo chce? Zase kdo chce, to je na těch kruzích právě. To se děje na těch infokruzích vlastně, že hele, máme tady novýho, nevím, zájemce, který chce prostě nastoupit do školy, byl tady, většinou ty lidi chodí na 3-denní adaptační pobyt. Skvělý, aha. Kdy ho vlastně všichni jako poznají, jak se chová, víceméně jako je to dostatečný čas na to jako poznat toho člověka. Mhm. A to děcko, nebo i ty rodiče taky? No, rodiče právě tam přijdou, moc tam nechodí rodiče. Ale hlasujete o tom dítěti? Jo, hlasujeme o dítěti. Ale na řešící klub. Víš, jak si Hláďo totiž říkal, je to pro každý děcko, ale není to pro každýho rodiče, tak by mě zajímalo, jestli si i vybíráte rodiče. Já si třeba myslím, že to je pro všechny. Jo. Pro všechny rodiče. Jo, jo. Fakt? To jsem teda, já jako v tomhle musím operovat, protože mi přijde, že to je jako... Tenhle koncept je prostě, v tom se může najít kdokoliv, úplně kdokoliv. A není podle mě úplně dobrý to jako takhle uzavírat tím nějakou jako nějakou myšlenkou, něčím teda takhle to je. Teda jo, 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 jo. Jako přijde mi, že to je to... Já mám pocit, že ty dospělí už mají dost jako vybetonovaný přesvědčení dost často. Tím to jakoby asi je, ale prostě není pravda, že někdo, pokud jde a nesedí mu to, že mu to nemusí, že mu to nemůže ani začít sedět. To podle mě jako tak není. Zajímavý. Takže si vybíráte prostě lidi, třídenní adaptační pobyt a pak se teda hlasuje, super. Co ještě děláte pro to, aby teda vznikala, udržovala se ta důvěra, aby lidi se cítili blízcí? Máme tam to VOP, viď? To je docela taky se asi to týká. VOP je Výbor ochrany práv, protože jsme proto Hezky. Neměli lepší Výbor práv. Ochrany práv? A to je ten, jak se jmenovalo v Jeruzalémě? JC. No tady, v tom Sudbury konceptu tomu říkají Jurisdictional Committee. No, to bylo, jo. No. Ale my jsme se inspirovali v tom Jeruzalémě, že tomu říkají vlastně Výbor na ochranu práv. Tam je to myšlený hodně jednotlivce, my to máme hodně jednotlivce i komunity. Jasný. Ježíš, to není v tom názvu. A tam se vlastně lišíme taky ještě s tím tradičním přístupem Sudbury škol v těch demokratických institucích, že tam je to hodně vlastně takový ten vyšetřovací a soudní orgán, když bych to takhle nazval. Jo? V Sudbury. Prostě dojde k nějakému konfliktu, VOP to vyšetří a rozhodne, jaký budou důsledky, často je to vlastně forma nějakého trestu. Ano. Vás? A to nám úplně nedávalo smysl, protože ve chvíli, kdy tam máš tu plnou důvěru a jde ti o to pochopit pohnutky těch lidí, proč něco dělají a vyjít vstříc jejich potřebám, to je vlastně základ toho vůbec, celého zase fungování té komunity. Nejdřív se vlastně, dejme tomu jako příklad, je nějaký problém mezi dvěma jako kamarádama, co se, já nevím, začnou si hrát a dojde to jako tak daleko, že už se to ani jednomu z nich jako nelíbí a mají jako s tím problém, tak nejdřív se to řeší formou mediace. A můžeme zase hodně prakticky to vzít. Dva kamarádi se poperou třeba. Jo, poperou. Tak co se stane? Stane se to, že máme tam ještě jako stopku, což je jako slovo, který prostě má kdokoliv, kdykoliv možnost říct a v tu chvíli
vlastně ta činnost, která mu vadí, by měla být sestavená. Pokud je to teda, já nevím, začnu mlátit. Jeden z nich může křiknout stopka a očekává se, že ten druhý. Pokud tohle nepomůže, pokud tohle nepomůže, tak se pak děje to, že teda mezi sebou si to snaží vyřešit, když ani to nepomůže, tak je to formou mediace, že jim pomůže někdo další. A to, o to si oni řeknou? Jo, nebo? O to si musí říct, no. Jeden z nich může přijít za kýmkoliv, úplně, za kýmkoliv, o kom si myslíš, že by pomohl tomu problému to vyřešit. Takže jiné dítě. Ve třech teda, to znamená třetího si může to být i jako víc lidí, jako je to vlastně ta mediace. No. A když to nepomůže? A když ani to nepomůže, tak máme potom takový papíry právě na podání na to VOP, kdy vlastně ten, co teda podává, tak napíše svoje jméno, napíše tam jako, co se stalo, ten problém, na koho to podává a pak vlastně... Jakoby formulář? Nebo? Jakoby formulář, no. A potom vlastně v co nejbližší době, je to řádově jako dnů. A formuláře komu? To se vlastně háže do takové krabice, do které se vlastně docela často kouká. A někdo má roli se starat o krabici? Jo. Rozumím, svolá termín a už se VOP to řeší. A v tom VOP je několik, jako ten výbor se skládá z několika lidí, jsou tam teďka dva dospělí a čtyři děti, nejsem si jistá. A to je na nějaký období soubor? Jo, je to vždycky jako na měsíc, myslím. A teď to má zase nějaký jiný pravidla, teď já úplně se přiznám, že do toho moc nevidím, protože to zrovna jako VOP moc se zabývám jinýma věcma zase. Mm-hmm. A na tom VOP se právě řeší teda, jak se ten problém vyřeší. Jsou tam oba ty lidi, co byli v tom konfliktu, vyslechnou se každýho jako potřeby a pak se z toho jako snaží vyvodit nějaký jako popřípadě důsledek anebo nějaký jako řešení, s kterým budou obě ty strany spokojený. A jako docela to funguje. Ne? Jak často se konáme VOP u vás? No, podle toho, jak je potřeba. Když je fakt nějaký velký říct, problém, jako je to každý týden. Jako jednou týdně třeba, jo. No to určitě. A když je fakt nějaký velký problém, tak se řeší jako hned tím. Rozumím. VOP. Stopka, mediace, VOP. Ještě, možná k tomu bych řekl, to je docela možná taky zajímavý posun. Třeba v té jeruzalémské Sedbury mají to VOP v podstatě každý den a trvá to docela dlouho, protože tam řeší spoustu i věcí, které za nás by šly vyřešit mediací. A podle mě je to o tom určitém posunu zase na úrovni té nějaké důvěry a kvality vztahů, že věříme, že ideální řešení je vždycky takový, který jde právě z vnitřní motivace, z toho přesvědčení každého člověka, že to je dobře takhle. Takže snažíme se vyhnout situacím, kdy nějakým trestem je někdo nucen autoritou VOP nebo JC dělat něco, co mu nedává smysl. A většinou ty drobnější věci se fakt dají řešit mediací a teprve, když je to nějaký větší konflikt, větší problém, tak jde na to VOP a je tam vždycky snaha najít řešení, na který, jak už říkala Valče, jakoby kývnou všichni, že s ním souhlasí, že je dobrý. A tam dochází k situacím, že sami jakoby ti, kdo porušili pravidlo, si sami vymýšlejí teda nějaký důsledek, jak té komunitě nějak zase pozitivně třeba kompenzovat to, co se stalo. Což jsou fantastické situace. Měla, že jeden klučina teď nějak měl problém s nějak s košema, že dělal bordel s ním, že vyhazoval nějak něco. A měsíc vynášel bioodpady. A to si sám prostě přišel? No a to se právě řešilo na tom VOP a teď fakt měsíc každý den prostě ty bioodpady vynášel. A jako fakt, a teď byl úplně šťastný, že už to nemusí dělat. No, ale dávalo jako, mu to smysl. To je super. Že nechcem, aby prostě lidi dělali něco jiného, protože se bojí, že někdo uvidí a nahlásí na VOP, což pak prostě... Jo, za mě, ale je to o té demokracii obecně, to bychom teda utekli někam jinam. Ale o kvalitě demokracie, a proto si myslím, že tyhle školy mají budoucnost. No, jako v obrovskou. Že ta tradiční demokracie je vlastně o oboji, tak se to i prezentuje. Jo? To ten politický boj, a nějaký všechen boj, a teď se prostě hlasuje a vždycky nějak se to řeší vlastně tímhle způsobem, nebo většinou. A podle mě ta demokracie budoucnosti je právě o tom, co možná bylo i ve výjimku té demokracie na začátku, když jsme tě slavili 100 let republiky, tak jsem si to uvědomil, že je to o tom, jak co nejlépe spolu být v té komunitě. Je to vlastně o tom společenství. A myslím si, že některé ty trendy, které už vidíme dneska, o tom to rozhodování přiblížit těm lidem, kterých se dotýká a dělat ho nějakým způsobem, ne konsenzuálně, ale tím takzvaným konsentem, kdy všichni to přijmou jako rozumný řešení, protože už nemají lepší návrh.
Tak k tomu doufám směřujeme, protože s tím, jak roste moc nebo její jiná distribuce ve společnosti, že vlastně ta moc se distribuuje, tak pokud nebudeme schopni se tohle dohadovat, tak ty konflikty budou eskalovat a bude to v nežití. Jasně, souhlas. Takže proto si myslím, to je jeden důvod, proč takovýhle typ škol za mě by se měl prostě víc podporovat a šířit. Přesně. Ale já vždycky, když přemýšlím o tom, jak ze skupiny udělat, nebo že koukám do těch svobodných společenství a snažím se tam najít jakoby ty obecní prvky, tak mám pocit, že co komunitu dělá komunitou, tak je sdílený smysl. To znamená, že vy tady jste společenství lidí, který pomáhá každému najít to, kdo je a vybavit ho prostě těma správnými kompetencemi pro ten nový svět. Pak jsou tam sdílené hodnoty, že se prostě, že to někdo, a to se chci zeptat, jak vy to děláte, je určitý set hodnot, který věříme a někdo nebo něco to hlídá. Vlastně jsme si o tom... Myslím, že jsme se o tom bavili už, ale k tomu a pak něco... A potom ještě poslední věc, to sdílený smysl, sdílený hodnoty a rituály, takový jakoby zvyklosti, to znamená, že takhle začíná pondělí, takhle začíná týden, takhle vítáme nový členy, takhle se loučíme, takhle končí školní rok, takhle začíná pravidelné slavnosti. Koukal jsem, že vy tam toho hromadu pořádáte, že přednášky a slavnost dále. Tak je to zhruba ta... Oslavy, máme oslavový tým dokonce. Oslavový tým. A teď zrovna je Halloween. No, teď zrovna Halloween, byl happy day, bylo super úplně. Mm-hmm. Ale co jsem chtěl tady teď říct z toho, co jsi říkal? Hodnoty. Když člověk diskutuje hodnoty jakoby teoreticky, tak není těžký se shodnout. Přesně. A tohle si myslím, že bylo velice dobrý, co řekla Valča, když se předtím ptal, jak to tam teda děláme, jak se to učíme, no tak, že se to musí začít dělat. Jo, a vlastně takhle jsme i rozjeli tu školu, my jsme to neměli úplně zase nějak promyšlený do detailu vůbec. Prostě hlavně takhle, my jsme to vlastně měli promyšlený do detailu, ale, nebo jsme si to mysleli, ale na tom place potom se ty věci najednou dějou úplně jinak, než si člověk třeba myslí, že se budou dít. A naprosto souhlasím s tím a doporučuji všem, pokud chtějí něco takového dělat, tak ať to prostě rozjedou. Že jo, to taky vždycky říkám. Prostě moc to jako zase... Běžte něco dělat. A ve chvíli to rozjedou, tak se ukážou vlastně ty hodnoty, jak je kdo má postavený. Mm-hmm. A co je důležitý podle mě v takovéhle škole, tak udržet ten základní etos té důvěry v to, že ty děti mají svůj vnitřní nějaký pozitivní vnitřní směřování, který je dobrý, prostě... Pokud tam někdo má, že dítě může být jakoby špatný a dělat věci špatný, protože je prostě špatný, tak to je průšvih, protože to vyzařuje tu energii a to nejde, takže on se jakoby nějakým způsobem dřív nebo později stejně z té komunity vydělí a odejde. Mm-hmm. Ale důležité je prostě začít dělat, dávat si otevřenou zpětnou vazbu, velice jako drsnou někdy v tom smyslu, co zažije na zájem práce jako skupin, jeden druhý. Někdy to vnímaný jako někým zvenku, že hele, to je takový drsný, jak jsem mu to dělal, ale s tím ruku v ruce musí to, že se nesmí dát osobně ten druhý. To je strašně důležitý a to se snažíme vysvětlovat si vzájemně, si to modelovat a nám se podařilo ty první vlastně roky tam mít jako dobrovolnici Helmu Kurzweilovou, což je vlastně jeden ze zdrojových lidí pro nenásilnou komunikaci v České republice, která nám dělala i takový určitý supervizi toho týmu a nějaké školení. A to bylo hrozně důležité. Takže vás naučila komunikovat vlastně tímhle způsobem. Pomáhala vlastně tomu týmu, jak nenásilně komunikovat, jak vlastně objevovat ty věci v sobě. Protože většinou, když někomu vadí něco, co dělají ty děti, tak první je dobrý se zamyslet, co je ve mně teda. Jo. Takovýhleho, že mi to vadí, jo? Že to většinou bývá něco. Přesně, a taky možná dobrý tip pro kohokoliv, kdo by do něčeho takového se chtěl pustit. Vzít si někoho, kdo tu nenásilnou komunikaci umí a naučit se ty, vlastně to je nový jazyk, že jo? Ale mít někoho nezávislýho zvenku, jakoby trošku, kdo ten tým v tomhle vede a dělá tu supervizi, což jako... Výborný. Super, chápu. To. Můžu ještě se zeptat, jestli rozumím, jak tady panelo dělali zeměpis, dělali matiku. Jo. Jestli to chápu správně, tak teda někdo vyhlásí nějaký workshop nebo přednášku, nebo cokoliv, ta forma je různá. Mm-hmm. A někdo se na to přihlásí, kdo o to má zájem a pak se to teda dělá. Chápu to správně? Jo. A to je to vyučování. Mm-hmm. A dá se to vlastně udělat i formou na individuální domluvě. Já to mám tak většinou, že se vlastně jeden individuálně domluvím. Jako jo, že řeknu třeba té učitelce češtiny, že hele, prostě můžeš odpůl desátý češtinu,
řekne jo nebo ne a tak se domluvíme na jiný čas. Mm-hmm. Takže mě vyhovuje víc to individuální a takhle to má jako spousta lidí, že vlastně v ten den, co se řekne, co, jakoby jaká je nabídka, kdo z těch lidí tam dneska jakoby je, jestli tam je ten matikář a tohle. Tak podle toho pak ty lidi za ním jakoby chodějí a domlouvají se a může to být úplně individuálně, nebo tam může být víc lidí. Rozumím. Na té hodině. A nebo někdo může něco ještě začít dělat sám a někdo se k němu připojí, jo, ať už dospělý nebo dítě, jo, to se taky hodně děje. A jestli to teda chápu správně, tak ten, kdo to nabízí, může být prvňáček, a nebo to může být dospělý, je to prostě kdokoliv může nabídnout a kdokoliv se může přidat, nebo někdo zvenku. To je na tom rozvrhu teda, že ty si jako vybíráš ty nabídky. No teď úplně ten rozvrh je takový, že moc nefunguje. Ale to řekněme, že jak to chápu já, jestli to chápu správně, že teda máte ten rozvrh, kde jsou ty různý nabídky, není jeden šéf, kde by to jako padalo z vrchu, nebo státní kurikulum, prostě nic takového tam není, prostě si to jako vymýšlíte. A to je část toho, kde se můžeš vzdělávat, a pak druhá část je vlastně ten vlastní život. Že prostě seš na kruhu, seš na tom VOP, tady nějaká mediace, tady nějaká přednáška, tady se něco slaví, tady se něco buduje, tady se něco rozhoduje, chápu to správně teda? A ve finále je to teda takový koktejl toho života v té škole, který způsobí to, že ty se štítí. Dvě poznámky. Ty jsi říkal, že tam není žádný kurikulum. To má vlastně ve štítu ta tradiční Sudbury no curriculum, no testing. Já bych to okomentoval tyhle obě věci z našeho pohledu. Tak my jako registrovaná škola musíme mít školní vzdělávací program, kde to curriculum státní je rozpracovaný do nějakých předmětů. Ale my jsme to dělali, to ŠVP, tenhle ten program, takže jsme po určitý době pozorovali, co se tam opravdu děje v té škole, a to jsme převedli do jazyka toho takzvaného rámcového vzdělávacího programu. Takže tam máme třeba předmět hra. Ale to bychom se dostali někam zase do detailů, který bych nechal třeba na jindy. A my se snažíme sledovat, co ty děti dělají přirozeně takhle, nebo co jim dává smysl, a zasazovat to vlastně do toho rámce kurikulárního, by to někdo nazval. Takže řekl bych to tak, že kurikulum si tvoří děti, ale ty obsahy nějakým způsobem jsou mapovaný už, protože jsme prostě registrovaná škola, tak musíme sledovat, co ty vlastně děti procházejí, co dělají. A jako příklad řeknu, teď třeba, že vy, co jste deváťáci, osmáci, tak ty děcka chtějí vidět, jak jsou na tom třeba právě z matiky, z češtiny. Tak teďko tam byla taková vlna, že si dělali všichni jaký ty cinematický testy sami. Takže oni si vyžádali, že chtějí prostě se zjistit, jak jsou na tom. Ale my si nechci říct tuhle zkušenost tvojí s tím. Jo, no, to už jsme dělali teď jako po druhý ten cinematický test češtiny, že jsme si sami přišli, že ho chcem, že chcem vědět, jak jsme na tom. A jak jste na tom? Jo, jako dobře, no, že... Bačo, bych se dostal na gameplay z češtiny, zjistila. Jo, takže jakoby dobrý, no. Tam mě přijde fajn, jestli zase to chápu správně, tak to... Ty osnovy, teda ten rámcový plán vlastně je popisem toho, co vy pozorujete v té škole. To znamená, že vlastně vznik ze zdola, spíš než že byste ho vymysleli někde od stolu. To, teď se dostávám do těch trošku teoretických oblastí, ale jestli to je zajímavý, asi je. Tak ten rámcový vzdělávací program říká, že podstatní jsou cíle vzdělávání. Od těch se odvíjejí kompetence, nezvan. A to kurikulum, to tradiční, co je považovaný za to podstatní, ty konkrétní výstupy, tak jsou něco, co je cestou k těm kompetencím a cílům. A je to vlastně v té systémové hierarchii není důležitý. Takže my v tom školním vzdělávacím programu máme definované vlastní cíle, vzdělávání, které vycházejí z toho rámcového programu, který v tomhle je podle mě super, tam všechny ty důležité věci jsou, včetně autonomie těch dětí a podobně. Máme takhle rozpracované ty kompetence a strategie, jak toho dosahovat. A tím, že hlavní cíl máme, aby ty děti právě našli sami sebe, byli v pohodě sami se sebou, byla tam ta sebedůvěra a tyhle ty podstatní věci, tak je to vlastně cíl nadřazený těm ostatním a to kurikulum tomu jenom slouží. Takže není možný, aby nastala situace, kde protože někdo nějaký konkrétní prostě výstup považuje za důležitý, ale tomu dítěti to v dané chvíli nedává smysl, není tam ten vývojový úkol, rozumím, který by prostě na to propojil, aby vlastně to využil k tomu, že řekne, ale ty to musíš teď prostě se naučit.
tam je to nabídnutý a podle mě ten výstup je podobný jako třeba v té tradiční škole, že ne všechno, co se tam nabízí v té výuce, tak zase všichni umějí nebo to pojmou. Jasně, chápu. Takže my se samozřejmě snažíme prostě tam, kde vzniká nějaký bílý místo, tak dá tu zpětnou vazbu, nabízet cíleně i, ale je tam ta zásada nikdy nikoho nenutit do těch kurikulárních věcí, když na to prostě nejsou připravený a není to v souladu s tím jejich směřování. Koukám na hodinky a mám tři otázky už jen, potom jak shrneme. Ty budeš první absolvent. Nemáte žádný absolventy. Už máme absolventy. To se chci zeptat, protože já mám pocit, že dost často kritika nebo otazníky kolem těch alternativních škol, tady to naše Montessori, to furt slyším, že to je jako hezký, ale co pak ten reálný svět, že jo, oni jsou vlastně tak trochu jako blbí, dost často i slyším, nic moc jako nemůžou, když by chtěli třeba na univerzitu, gymnázium a tak dále, tak prostě jako nejde. My už máme tři ročníky absolventů teďka, myslím, nebo dva, tři. A ty děti jako jedou úplně nádherně. Jak vy na tohle nahlížíte? Tohle je čistá otázka na nás. No, jak jako budeme zvládat ten přechod do toho drsného světa, všichni jako říkají. A já jsem se toho hrozně bála vždycky. Jako, že mě všichni strašili, že to bude hrozný, že to bude jako facka. A že to bude všichni jako v té škole asi ne. No, jako ve škole ne, ale ty lidi, co to zajímá. Zvenku, no. A vlastně pak mi jakoby došlo, že jako se nemám jako čeho strachovat nebo bát, když vlastně v naší škole se naučím být zodpovědná sama za sebe, mít zodpovědnost za své činy a za to, co já dělám, jo. Důvěřovat sobě i lidem okolo sebe a důvěřovat tomu, že vlastně nebudu dělat nic, co by mi nedávalo smysl. Skvělý. Takže já na té střední, prostě když bude nějaký test třeba, který bude fakt důležitý, a bude záviset na tom, jestli budu pokračovat do dalšího ročníku nebo něco, tak mi bude dávat smysl, abych se na ní naučila. Protože když bych ho neudělala, tak bych musela opakovat ročník třeba. A tohle mi přijde, že tomu spousta lidí nerozumí, že vlastně budu ráda se na to učit, na takovéhle věci. A že prostě, že jako mě to sice možná nebude bavit, ale tam je důležitá motivace. Ale ty chápeš, proč to děláš. Přesně tak. No. A potom to jako ten systém toho, že tam vlastně bude nějaká učitá, že jo, učitele nahoře, žáci dole, ale já nevím, já už to neřeším, já prostě jsem si řekla, že jenom ty lidi budu jako respektovat jako lidi a nebudu je se snažit měnit a budu vlastně zároveň sama se stát za svým a nebudu chtít po ostatních, aby rozuměli tomu, co si myslím já. Tohle myslím, že slyším od těch našich absolventů taky. Myslím si, že vy nebudete schopný dělat jednu věc a to, že nebudete, aspoň si myslím, schopný být poslušným zaměstnancem, k čemuž nás vede tradiční vzdělávací systém, který tě vede k tomu, abys minimálně 9 let dělala něco, k čemu nemáš vztah výměnou za povýšení a známky. Že? Ty tohle nezažíváš, takže ty potřebuješ, aby si tomu rozuměla, aby si chápala ten smysl. Což v tom tradičním zaměstnání, ty nemůžeš dělat nějakého bankovního úředníka, třeba si ho nemůžu představit, že bys někde absolvent vaší školy šel dělat někde vyplňovat jako tabulky před počítač, to asi ne, no. Ale jako, kdyby to někoho bavilo, tak pokud by si někdo v tom něco našel, chápu, rozumím. Dobrý, tak to byla ta otázka. A ještě panu, jenom k tomu, prostě se ptáte absolventy, tak zatím vlastně všichni absolventi, teď jsme měli dva loni, tak se dostali na ty školy, které chtěli. A co podle mě je důležité, co je tam potřeba zdůraznit, dostali se na něco, co si objevili, že je fakt zajímá, co je baví, kde je ten jejich talent. Můžeš říct, co to bylo? Kam se dostali? Fotografie a nějaká grafika. Tohle je taky zajímavý, u nás ty tři ročníky, valná většina jde na nějaký tyhle ty tvůrčí. Pořídí věci, jo, přesně, že objevíš sobě ten tvůrčí potenciál a v té budoucí prostě společnosti, kdo nebude dělat něco, co ho fakt baví a v čem je fakt dobrý, tak to prostě dělat nebude. Ty chceš studovat herectví, si říkala, že třeba taky další příklad. Ale pak třeba bude dělat něco jiného, ale bude to založený na tom, že tyhle schopnosti rozvine. Výborný. Takže to je jedna věc, a co lze použít jako argument v této oblasti, tak ty Sudbury školy i Summerhill prostě mají své statistiky absolventů. No jasně. A tam je evidentní, že tam není rozdíl prostě v tomhle. A tady Judith třeba z té naší partnerské školy z Jeruzaléma tak říká, že je to taky podobný a že hlavní rozdíl potom u těch absolventů je, že je tak teda dělají to, co jim dává smysl,
a chovají se jinak třeba na té vysoké škole, že nepodvádějí, jo, že nechápou, proč ty jiný lidi tam jako tak jenom se učí to, co musí. Já myslím, že ty jsi to řekl přesně. Že jsou v tomhle divný, ale to je podle mě super, protože to je přesně o tom, že ten svět, který dneska máme, je takhle vlastně, jako nám snižuje kvalitu života tím, že tam děláme spoustu věcí, které nám nedávají smysl, že obcházíme pravidla, že já nevím co, máme blbý vztahy a vzdělávání se na tom významně podílí. No jasně. Jo, takže... Všechno je to založené na té důvěře, no. No přesně. Jsou to ty dva světy, jo. Ten svět založený na důvěře, u těch svobodných firm, když založíš firmu na tom, že druhým nedůvěřuješ, nastavíš celý ten systém, tak oni toho budou obcházet a budou se chovat jakoby negativně a nebudou pracovat na svoje optimum. Když to nastavíš na úrovni důvěry, tak ti třeba 5-10% lidí odejde, ale ty ostatní si odechnou a začnou žít i v té práci, že jo, prostě to je to, co je to vidět v těchto firmách. A potom je ten budoucí svět, podle mě, tam, kde budou nějaký otrávení lidi nebo něco, tak tam prostě nebudou. Pro mě nejpodstatnější myšlenka, protože dneska, když se podívá, ono blbý vždycky je, když je něco častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální a normálně neviditelný. Mm-hmm. Takže my vlastně nevidíme, že až 9 z 10 lidí od pondělí do pátku nežije, ale vlastně vydělává na život a že ten život svým smrsk na víkendy, svátky a těch 5-4 týdny dovolený nebo kolik to lidi mají. A to je neštěstí přeci, jako když se nad tím zamyslíte, když se zamyslíte nad stavem planety, kdy my fakt jako potřebujeme celý lidi teďka, aby jsme zvládli ty věci, které se sem blížejí, tak vy jste jako velká naděje. No. Dvě praktické otázky pro mě. Jo. Vy jste... Že čtu třeba teďka Charles Eisenstein, Krásnější svět je možný, nevím, jestli jste na tom narazili, na tohle chlapíka, tak ten vlastně říká, že mluví o příbězích vlastně, že je tady jako hlavní příběh, kterýmu my jsme uvěřili. Že to Yuval Harari hezky říká, že jeden z důvodů, proč se tenhle ten bezvýznamný druh z prostředka potravinové pyramidy vyšvih až na samý vrchol, tak jeden z důležitých důvodů je, že věříme v příběhům, že prostě uvěříme, že to nějak je a pak se dokážeme nějak semknout a budovat větší uskupení. Tak ten Charles Eisenstein mluví o příběhu oddělenosti, že jsme prostě uvěřili, že jsme každý separátní entita, hlava je oddělená od zbytku, zeměpis je oddělený od dějepisu, kožní je oddělený od orl, prvňáci od druháků, všechno je oddělený, všechno je prostě ve škatulkách. A teď vy jste pro mě jedna z nadějí, kdy dokážete fungovat celostně, že prostě tady je prostě skupina lidí, kteří mají nějaký sdílený smysl, sdílený hodnoty a někam jedou společně. A my jsme tady, jak už jsem říkal, v Montessori škole, což je pro mě tak trošku jako na půli cesty, protože máme děti v trojročí, první trojročí, druhý, pak máme sedmáky, osmáky a máme oddělení deváťáky. A teď ještě ty čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá jsou nahoře a ty mladší jsou dole. Takže to není ono. Ty starý nepřijdou do styku s těma mladýma, nebo starý v pozorkách. Co byste mi poradili? Jak, co takovýhle člověk by mohl udělat pro to, aby zasíval semínka, pro to, aby se to časem ještě jako líp propojovalo? Aby jsme ještě jako líp dokázali rozbíjet tu oddělenost, protože to prostě nefunguje, není to přirozený. Staví to zbyteční bariéry. Vidím, jak prostě vidím, když vidím skutečnou dětskou smečku, kde prostě jsou 15-letý, 16, 17-letý děcka a pak jsou tam prostě 5-6-letý. No to je taková nádhera, jak fungují dohromady. Když to, kdo to nezažil, tak prostě jako nepotřebujete už nic vysvětlovat, si myslím. Co byste mi poradili? Jak tohle vysvětlit? Nebo jak to vysvětlit? Aby jsme to smíchali, aby jsme prostě ty děti pustili jako k sobě. Ideálně s těma dospělýma, aby nebyly jako dospělí nadřízený a děti podřízený, a aby nebyly druhý stupeň a první stupeň, to je furt hierarchie, že jo? Prostě jako stupínky, aby jsme to prostě rozbili a aby byl ten kruh, kde ty lidi mají role. Já bych chtěla, aby ty lidi jako viděli, který s tím jako... Zažít, to je přesně, prostě zažít to, jako to je, protože takhle, když budu jako jenom popisovat někomu, kdo o tom vůbec nic neví a budu ho jako chtít jako přesvědčit o svém o svý pravdě, o svým názoru, byť nebudu jakoby potřebovat, že aby to... A když bys teda nepřesvědčovala a zkusila jenom říct tři základní argumenty, proč vám to přijde lepší spolu, než oddělený v těch různých, jako, co myslíte, že by... Tak je to určitě svoboda jako v tom, co člověk jako může dělat. Jako můžu prostě jít s prvňačkou si hrát nebo něco jít malé. A v čem je to pro tebe zajímavý? Je to vůbec zajímavý pro...
No, jasný. Deváťačku jít tak jako, ale může být spousta lidí v mém věku, kteří si se svýma vrstevníkama absolutně nebudou rozumět a budou potřebovat mít kontakt s mladšíma lidma, nebo naopak se staršíma lidma. A vlastně to rozdělování do stejných škatulek a stejných skupin věkových kategorií je hrozná jako... je hrozně omezující, je hrozně jako zužující a ty lidi pak vlastně nemůžou se pořádně rozhodovat v tom, jestli, jako v tom, co chtějí dělat a s kým to chtějí dělat. Jo. Takže to je jako fakt... Bohodně přichází. Taková segregace ještě vede k tomu boji vlastně. Jo? Protože tam vlastně se porovnávají přirozeně pak ty děti, když jsou takhle vytržený. To je častý třeba na těch středních školách. No, nebo, teda zkuste to ještě popsat, co tím no a tím se dostáváš vlastně k tomu, že kazíš vztahy. No prostě soutěž, jako konkurence, jo, ty vlastně, tobě jsou ty spolužáci pak prezentovaný do určitý míry jako někdo, s kým máš soutěži, máš být nejlepší, nebo máš být jako Pepíček a tím kazíš vztahy, kazíš sebedůvěru. Je to jako ve sportu, jakože dorostenci, muži a teď se to je to, co, ta segregace, kterou pak vlastně ten tradiční systém využíval k té vnější motivaci, což dávalo smysl, jo, podle mě v určitých organizacích to pořád dává smysl tam tu vnější motivaci mít, protože prostě dělají ty lidi věci, které jsou nějak rutinní, nezáživní a tak dále, ale pro ten svět budoucí je tohleto zátěž. Jasný. Když je to promíchaný, tak vlastně ani nemáš jakoby možnost se srovnávat. Prostě já se nebudu srovnávat s prvňáčkou. A teď už se nebudu srovnávat ani s mýma vrstevníkama, protože vím, že to je naprostá kravina a nejde to vlastně. Nejde se s kýmkoliv jakkoliv srovnávat, ale když vlastně je to ještě takhle rozdělený, tak tím víc je poukázaný na to, že vlastně to není možný, tady je nějaký cizí pohled. Když bychom to zčernobílili, tak buď máš konkurenci, druhý jsou konkurence, nebo jsou to spolupracovníci a těma vnějšíma podmínkama, když to prostě dáš dohromady, tak tu část osobnosti, která ostatní vnímá jako konkurenci, vlastně vypínáš, mám pocit, a pomáhá ti to spolupracovat, pomáhá ti to empatii. Oni nutně nemusí být spolupracovníci, to je ještě důležité, že nikoho nenutíme s někým spolupracovat, lidi si budou vybírat, s kým budou spolupracovat. Jasně. Ale ještě k té základní otázce, co bys poradil, tak já jsem přesvědčený, že je strašně důležité o tom mluvit, otevřeně o tom mluvit. Prostě když vidíš něco, co nefunguje dobře, tak říct, tohle prostě je špatný. Prostě já bych chtěl, aby ty děti mohly být spolu a ono to pak začíná nějakýma kručkama. Třeba si tam udělá nějaký prostor, kde ty děti můžou být spolu. Nebo nějaký projekt, nebo den projektový. Někdy školy tohle myslím zkoušej, že mají třeba půl dne bez programu, kdy děti můžou přijít se svým programem a můžou být spolu třeba. Jo? A podle mě to takhle bude probíhat, že tam bude pozitivní zkušenost s tím, jak fungují ty věci tohohle typu. To je možná, co jsi říkala, to je ta příležitost to zažít. A taky je důležitý do toho jako úplně nenutit, podle mě, protože pod tím jako tomu člověku vytváříš prostě blok. Jasně. Tam nějaký je otázka. No, jenom prostě návrh, prostě, že to je jako, že to... je nějaká... možnost, no. Ale je tam teda otázka, když se to dělá takhle jakoby na půl, tak tam vzniká určitý konflikt, že ty jednou uznáváš tu autonomii těch druhých lidí a vlastně jim dáváš ten prostor a pak najednou řekneš, a teď už ne, teď už jsem tady zase ta autorita a teď už zase jeden takhle. A nám se třeba tohle neosvědčilo, že když jsme to rozjížděli, tak jsme tam měli vlastně prvky Montessori, bylo to vlastně Sudbury zkombinovaný s Montessori a nám se to jakoby neosvědčilo, jo, že ty děti buď cítí tu důvěru a tu odpovědnost, že je na nich, jakoby plně, anebo tak je to na půl a teď ty dospělí se v tom plácají. Teď kdy je to jak? Je to o odpovědnosti, jo? Prostě chápu, jo. Mělo by být jasný, kdo je za co zodpovědný. V naší škole je to jasný. Prostě za to vzdělávání je zodpovědný ten člověk, který se má vzdělávat. Jo. A ne někdo někde jiný, prostě, na koho on čeká, až mu něco zadá, a on ho postrčí. To je taky důležitý, tohle myslím, že jo, ta odpovědnost. Je jedna z důležitých myšlenek tohoto vlastně rozhovoru. Ten tradiční systém hierarchicky je založený na tom, že ta zodpovědnost je vlastně přenesená. Vždycky se můžeš vymluvit a já jsem plnil rozkazy. Jo, pán v bílém plášti. Systém to chtěl. To je strašně důležité, že vlastně, vlastně tu základku a střední jsou ty lidi jako připravovaný na život, mi přijde a je to hrozně takový, jako mi to přijde, a je to vlastně, proč bychom ten život jako nemohli žít už teďka, když vlastně, jako co bychom tady jinýho dělali.
A je to teďka v těch klasických školách prostě udělaný, takže ty žáci to zodpovědnost za sebe nemají, mají jí za ně ty učitelé a ředitelé a všechno tohle. A potom na konci střední je jako vypustěj a řeknou a teď se rozhodni. A teď prostě běž dělat něco, co jako tě bude bavit, nebo co. Dobrý den. Můžu za chvíličku přijít, já to přinesu. Jo, dobrý. Děkuju. No. Hele, já si myslím, že tohle je nádherná tečka za tím rozhovorem, teda si myslím. A otázka teda, jestli já mám pocit, že jsme tu školu představili, vůbec ten styl přemýšlení, takže za mě já jsem úplně spokojený a přijde mi, že tohle, že zazněla hromada silných myšlenek. Tak to díky za pozvání. Mám snad, jako, snad se to k někomu dostane. Já si myslím, že tohle potřebujeme přesně, jakože tu místní zkušenost a pak o ní v ostatním říct. Protože to je pak daleko snadnější všechno, než si na to člověk přichází sám. Takže děkuju. Děkuji.